Srdečně vás vítám u dnešní yoga nidry slunce a měsíce, během které budeme provádět pránajamu určenou k harmonizaci energie v těle. Pohodlně se uložte do lehu na zádech. Dlaně otočte směrem vzhůru a vytáhněte páteř do dálky. Pokud by vás bolela bedra, můžete si dát pod kolena srolovanou deku. Bradu přitáhněte jemně ke krční jamce a pokud by hlava zůstávala v záklonu, můžete si ji podložit složenou dekou. Udělejte si v pozici naprosté pohodlí. Zhluboka se nadechněte nosem a ústy vydechněte všechno napětí z těla pryč. Pojďte ještě 2krát hluboký nádech nosem a uvolňující výdech ústy. A ještě jednou. Uvědomte si, jak je celé tělo příjemně uvolněné. Nyní na začátku cvičení si můžeme určit svůj záměr, svou sankalpu. Možná, že svou sankalpu už máte vybranou a možná si ji vytvoříte právě v tomto okamžiku. Sankalpa je krátké pozitivní prohlášení, které pomáhá programovat mysl. Pokud by vás žádný záměr nenapadl, můžete použít afirmaci Mé tělo je plné energie, nebo energie v mém těle je v dokonalé rovnováze. A nyní už začneme s rotací vědomí. Budu jmenovat jednotlivé části těla a vaším úkolem bude si je krátce vizualizovat a vědomě je uvolnit. Začneme od hlavy. Uvolněte celou hlavu. Uvolněte obličej, čelo, spánky, oční víčka, obě dvě líčka, nos, čelisti a ústa. Můžete mírně ústa pootevřít a odlepit jazyk od patra. Celý obličej je krásně uvolněný. Uvolněte celou pokožku hlavy, obě uši a krk. Svaly vzadu na krku, hrdlo. Uvolněte obě klíční kosti a celou pravou ruku, rameno, paži, loket, předloktí, zápěstí, dlaň, pravý palec, ukazováček, prostředníček, prsteníček, malíček. Uvolněte celou levou ruku, rameno, paži, loket, předloktí, zápěstí, dlaň, levý palec, ukazováček, prostředníček, prsteníček, malíček. Uvolněte celý trup, hrudní kost, hrudní koš, spodní žebra, bříško. Uvolněte celá záda, trapézy, lopatky, bedra a celou páteř, obratel po obratli od krku, přes hrudník, bedra až ke kostrči. Uvolněte pánevní dno, obě dvě kyčle a celou pravou nohu, pravou hýždi, pravou kyčel, stehno, koleno,
holeň a lýtko, kotník, chodidlo, palec, druhý prst, třetí, čtvrtý, pátý. Uvolněte také celou levou nohu, levou hýždi, kyčel, stehno, koleno, holeň a lýtko, kotník, chodidlo a nárt, velký prst, druhý prst, třetí, čtvrtý, pátý. Uvědomte si, jak je celé tělo příjemně těžké. Prociťte v sobě tíhu a sílu gravitace, která vás bezpečně přitahuje k zemi. Uvědomte si body kontaktu, kde se tělo dotýká země. Zadní část hlavy, ramena, záda, pánev, nohy a paty, spodní část rukou. A uvědomte si obě své ruce, jak jsou příjemně uvolněné, ale zároveň živé a plné energie. Jako byste na dlaních cítili jemné jiskření. Uvědomte si obě své nohy, jak jsou příjemně uvolněné a těžké. Uvědomte si trup a hlavu a pak celé tělo. Vnímejte celé své fyzické tělo, jak je krásně uvolněné a těžké, ale zároveň je živé a plné energie, která v něm nyní může volně proudit. A jak se celé tělo krásně uvolnilo, uvolnila se také vaše mysl. A nyní si představte, že nad vaší hlavou září krásné, teplé, letní slunce. Slunce svými zlatými paprsky hladí vaše tělo a vy cítíte, jak do těla vstupuje jeho energie. Cítíte jeho živou sílu, jeho divokost, vitalitu a radost. A pak s dalším nádechem, jako byste skrze hlavu nadechovali tuto energii do svého těla, možná jako zlaté světlo. A tato energie proplouvá vaším tělem, stoupá dolů, prozařuje celé tělo a zároveň jako řeka odnáší vše, co už v sobě nepotřebujete a odchází skrze dlaně a chodidla. Zlaté slunce, plné živé energie, vás hladí paprsky po hlavě a vy s nádechem nasáváte jeho energii, která prostupuje celým tělem a s výdechem odchází skrze dlaně a chodidla. Zanechává jenom čistou záři a odnáší vše staré a nepotřebné. Vizualizujte si takto několik nádechů a výdechů. S každým nádechem je tělo o něco zářivější.
Vnímáte v sobě radost a sílu. A s každým výdechem je čistší, lehčí, radostnější. Nyní si vizualizujte měsíc pod svými chodidly. Krásný stříbrný měsíc, lunu a její stříbrnou, uklidňující energii. Vnímejte nekonečný klid a harmonii, kterou měsíc ozařuje celé své okolí. Vnímáte tuto chladivou a příjemnou energii a s dalším nádechem tato energie vstupuje jako stříbrné světlo skrze vaše chodidla a dlaně a stoupá tělem vzhůru jako řeka a s výdechem skrze hlavu odnáší vše staré a nepotřebné. Nadechujete skrze dlaně a chodidla stříbrnou, uklidňující energii měsíce. Toto stříbřitě chladivé světlo ve vás zanechává pocit hlubokého klidu a hlubokého míru. Pročišťuje tělo a skrze hlavu odplouvá zase do dály. Pokračujte ještě několik takovýchto nádechů skrze dlaně a chodidla a uvolňujících výdechů skrze hlavu. A nyní budeme energii slunce a měsíce střídat. S nádechem do těla vstupuje zlaté světlo plné radosti a síly, divokosti, proudí tělem a s výdechem odchází skrze dlaně a chodidla. A další nádech vedeme skrze dlaně a chodidla a nadechujeme stříbřitou energii měsíce. Ta stoupá tělem a skrze hlavu zase odchází. Tyto dvě energie se v těle střídají a i když odplouvají a odnášejí vše nepotřebné, zároveň po nich zůstává záře a čistá síla. A pak už v mysli opusťte představu slunce a měsíce a vnímejte jen své tělo. Tělo je příjemně uvolněné. Je plné divoké a živé energie slunce, ale také klidné, harmonické energie měsíce. Obě tyto síly jsou ve vašem těle a kdykoliv některou z nich budete potřebovat, můžete ji v sobě procítit. V tomto okamžiku si v duchu 3krát zopakujte svou sankalpu. Sankalpa je jako semeno, které v hlubinách mysli bude klíčit, až dojde svého naplnění. Vnímejte opět své fyzické tělo, jak se opírá o zem. Vnímejte dech, jak proudí pravidelně. A s každým nádechem je tělo o něco více připravené se probudit.
S jedním z dalších nádechů začneme jemně pohybovat prsty. Můžeme otočit hlavou zprava doleva, zleva doprava a pak se protáhnout do dálky, jako by bylo ráno a my se probouzeli z krásného snu. Potom přitáhněte kolena k hrudníku a ještě se na chvíli uvolněte na pravém boku. Yoga nidra je nyní u konce. Můžete zůstat a odpočívat, anebo se můžete pomaličku posadit a otevřít oči. Mnohokrát vám děkuji za dnešní praxi a budu se těšit zase příště. Namaste.